Už je konec, už to nezvládnu. Tati, prosím, neodcházej. Emo, přestaň. Proč? Je to proto, že jsem byla zlá. Chci jen trochu štěstí. Tati, proč jsi mě opustil, tati? Tati, kde jsi? Moc mi chybíš? Jdi pryč. Děkuji. Počkej, to jsi ty jsi vzala mého otce. Ne, to tak není. Jak to myslíš? Je v nemocnici? Pořád ho můžeš vidět, pokud si pospíšíš. Měla bys jí říct pravdu. Chci, aby si mě pamatovala silného, ne umírajícího. Tati, Emo, nechal ti tohle. Tatínek tě miluje, navždy. Buď šťastná, moje malá princezno. Počkej, ty nemáš obuci, ty na odkazuje profilu. maminko. Ach ne, chystá se říct své první slovo. Maminko, jak je to možné? Dívka s růžovými vlasy? Promiňte, paní učitelko. Co chceš, Emo? Já jsem jen chtěla. Chceš, abych zavolala ředitele, aby si stěžoval na tvoje růžové vlasy? Já jsem ti jenom chtěla položit otázku. Dost, jdi za trest. Dobrý den, mohla bych prosím dostat zmrzlinu? Ach ne, je to dívka s růžovými vlasy. Ano, samozřejmě. Hned pro vaši zmrzlinu dojdu. Proč se bojíte? Musím to udělat dřív, než zavoláte ředitele. Dobrý den, chtěla jsem vědět, jestli... Přišla jste si říct o jídlo zdarma nebo o slevový kupon? Prosím, odejděte hned. Jen jsem se chtěla zeptat, jestli jste v pořádku. Celý svůj život mě všichni nenáviděli jen kvůli mým vlasům. Jestli tě to potěší, já tě nevidím jako jednu z těch zlých dívek s růžovými vlasy. Už na ničem nezáleží, tak zase příště. Myslíte, že Emma je dobrý člověk? Rychle, vyměň miminka. Zbláznila jste se? To nemohu udělat. Jestli to neuděláš, řeknu policii, že skradl peníze z nemocnice. Maminko, je mi špatně, moc to bolí. Je mi to jedno, vypadni odsud. Nechápu, proč se ke mně tak chováš, mami. Jediná, na kom mi záleží, je moje pravá dcéra. A teď žije s tvojí matkou a je bohatá. Maminko, chci novější mobil. Už jeden máš, miláčku, nepotřebuješ další. Samozřejmě jí ho koupíme. Zaslouží si to nejlepší. Vidíš, mami, ty jsi hloupá a táta mi dává všechno. To všechno je tvoje vina, Jakub, proto si ničeho neváží. Už tu bolest nevydržím. Děvče, jsi v pořádku? Potřebuji pomoc. Bože můj, ona hoří horečkou. Paní, ta dívka potřebuje ledvinu, jinak zemře. Dám jí jednu svou, doktore, prosím, pomozte jí. Je mi líto, ale to může udělat jen příbuzný. Můžeš mi říct, kde bydlíš? Musím najít tvoje rodiče. I kdybys mou maku hledala, nepřijde pro mě. Já pro ní nic neznamenám. Promluvím si s ní, neboj se. Myslíš, že moje matka přijde, aby mi pomohla? Tati, miluji tě. Říkal jsem ti, že ten kluk není dobrý. Jestli na něm budeš trvat, tak opusť můj dům. Dobře. Jose, utekla jsem z domova. Vážně? Tak budeme bydlet spolu. Budeme tak šťastní. Jak se opovažuješ mi takhle odpovídat, ty hloupý červe? Je mi to líto. To je dobře, že ti to líto je. Teď jdu na Jakubovu oslavu. Doufám, že dům bude uklizený, až se vrátím. Ano, Josef. Ach ne, Josef, čekám dítě. Cože? Ne, to není moje odpovědnost. Josef, počkej. Paní, bude to těžký porod. Máte nějakého příbuzného, kterému můžeme zavolat? Můžete zavolat mému otci? Emma je už měsíce nezvěstná a nebere mi hovory. Halo? Cože? Emma, proč se mi nezavolala dřív? Bála jsem se, že se na mě pořád zlobíš, protože jsem utekla, tati. Samozřejmě, že se zlobím, ale jsi moje drahá dcera. Prosím, postarej se o mou dceru. Mohu důvěřovat jen tobě. Cože? To dítě je dcera toho kluka? Mám se postarat o to dítě? Podívejte se na ten tutoriál, jak získat drogu. Emo, tvůj přítel je s jinou. Musíš to vidět. Co mi to říkáš? Jdu tam hned. Má lásko, dnes jsi krásnější než kdy jindy. Děkuji, má lásko, jsem pro tebe ta nejkrásnější. Jakube, co to má znamenat? Proč mi ješ nevěrný? A ty jsi kdo? Já tě vůbec neznám. A ještě mě zapíráš. Víš co? Je konec. Zůstaň si s tou se slaninovými vlasy. Má lásko, už jsem dorazil. Jak se opovažuješ sem přijít? Řekla jsem ti, že jsme se rozešli? Proč mi to říkáš? Vůbec tomu nerozumím. Ach, už mám dost. Okamžitě vypadni. Co se děje? Proč se ke mně takhle chová? Co dělám v tomhle domě? Kde je moje láska? Takže ti na ní záleží víc než na mě? Ty ještě uvidíš, Jakubě. Lásko, stalo se něco hodně zvláštního. Byl jsem v nějakém velmi divném domě. Vážně? On si nepamatuje, kdo jsem? Co se děje? Jsi si jistý, lásko. Nedělej si starosti. Jdi spát. Perfektní. Tímto letpanem vymažu Jakubovu mysl a bude navždy můj. Měla bych na Jakuba navždy zapomenout? Počkej, ty nemáš obuci, tak ji na odkazovém profilu. Počkej tady, moje lásko, maminka má pro tebe překvapení, dobře? Dobře, maminko, já počkám. Proč se maminka ještě nevrátila? Chudinka, jak mohl někdo nechat dítě takhle? Čekám na svou maminku. Brzy se vrátí. Co? Ty jsi ještě tady? Moje maminka se musela ztratit, ale najde mě. Dospělí se nestrácej. Idiotko. Ne, maminka řekla, že se vrátí. Možná už tě nechce. Lžeš, maminka mě miluje. Ty jsi tak tvrdohlavá. Jsem hodná holčička. Maminka se vrátí. Slibila to. Maminko, ty se zvrátila. Promiň, moje děťátko, chtěla jsem se vrátit, ale nemohla jsem, já jsem zemřela. Maminko, neopouštěj mě znovu. Prosím, vezmi mě s sebou. Lidi, co mám dělat?
Počkej, ty nemáš Robuxy? Klikni na odkaz v mém profilu. Kterou kamarádku bych si měla vybrat? Tohle je Aneška. Vždycky chodí ke mně domů, ale pořád říká, že se mi to tam rozpadá, že jsem na mizině, že můj gauč je plný myší. A říká, že zatímco ona hraje, já musím krást Wi-Fi od souseda. Říká, že nikdy nebudu tak bohatá jako ona a že kdyby nebylo jí, byla bych vždycky sama. Dělá si legraci z mého vzhledu a nedovolí mi hrát si s jiným kamarádem. Říká, že jestli si nevyberu ji, budu toho litovat po zbytek života. A pak je tu Eliška. I ona je velmi bohatá a vždycky mě zve k sobě domů na jídlo. I když je bohatá, říká mi, že si mě vybrala za svou nejlepší kamarádku a vždycky se mnou dělí o své hračky, protože ráda je mou kamarádkou a nevadí jí, že jsem chudá. Když se nudíme, hraje úžasné písničky, dokonce hrála i tu mou oblíbenou. Kromě toho se jí nelíbí, když se mi lidé posmívají a chrání mě před všemi mými nepřáteli. Řekni mi, kterou z nich bych si měla vybrat za nejlepší kamarádku? Počkej, ty nemáš Robuxy? Klikni na odkaz v mém profilu. Pojď, Emo. Ty se už bojíš falešných duchů? Jasně, že ne, jsem statečná. Vyzývám tě. Jdi si pro sladkosti do toho strašidelného domu. Tamten vypadá jak trochu mrtvě. Áchá, miminko se bojí? Ne, jen se dívej, nejsem mimino. Hledu nebo vám něco provedu? Otevři dveře. Prosím, otevři dveře. Hej, tohle už je moc. Je to jen malý vtípek. Možná bychom jí měli pustit ven. Ach jo, dobře. Jdi si pro svoji dej kamarádku. Lidi, kam jdete? Počkej, vždyť jsi byla před chvílí uvnitř? Právě jsem přišla. Ale já sama jsem ty dveře zamkla. O čem to mluvíš? Pojďme si vzít víc sladkostí. Pomozte mi. Kdo bude další oběd? Počkej, ty nemáš Robuxy? Klikni na odkaz v mém profilu. Dejte mi to hned. Ano, pane. Hej, zastav se. Počkejte, on za to zaplatil. Hej, dejte mi své auto. Prosím, neokrádej mě. Vrátím ho, slibuji. Policisto, ukradl moje auto. Nebojte se, pane, už to řeším. On utíká? Zůstaň stát, ruce vzhůru, zločinče. Je mi líto, ale teď nemohu zastavit. Zastav. Chystá se tady někoho brát jako rukojmí nebo co? Musím ho zastavit. Gratuluji, pane, je to krásná holčička. Ach, moje dítě. Hej vy, co se tady děje? Omlouvám se, že jsem to nevysvětlil, policisto. Spěchal jsem kvůli porodu mé ženy, auto je venku. Prosím, vraťte ho tomu muži za mě. Jsem připraven nést následky, madam. Co s tebou mám dělat? Dejte like, odběr a napište do komentářů, jestli ho mám zatknout nebo ne. Prosím, vydržte. Doktorko Emma, můžete přestat, už je pryč. Je to všechno moje vina. Doktorko, moje matka? Opravdu mě to mrzí. Udělali jsme, co jsme mohli? Ne. Nepodařilo se vám zachránit mou matku. Nikdy vám to neodpustím. Zasloužím si to. Jak to myslíte, že nemůžete zachránit mého manžela? Je mi to líto. Jeho nemoc je příliš vážná. Nemohu nic udělat, abych pomohla. Máte tu drzost nazývat se lékařkou, když ani nedokážete zachránit mého manžela? Omlouvám se, paní. Je to všechno moje vina. Napravdu. Neměla bych být lékařkou. Nedokážu nikoho zachránit. Doktorko Emma, právě dorazilo dítě v kritickém stavu. Jdu tam. Její srdeční frekvence prudce klesá. Ztratíme ji. Ne, vydrž, holčičko. Díky bohu, zvládli jsme to. Jste tak dobrá lékařka. Paní, jsem jen špatná lékařka. Nepodařilo se mi zachránit tolik lidí. Udělala jste všechno, co jste mohla, až do poslední chvíle, abyste mě zachránila. Jste moje hrdinka. Opravdu? Myslíte si, že slečna Emma je dobrá lékařka? Synu, jsem už velmi starý. Jednoho dne se budeš muset stát králem. Ale otče, nejsem připravený. Nikdy nedokážu být králem jako ty. Uklidni se. Je tvým osudem být králem, prostě to přijmi. Ale jak budu dobrým králem, otče? Budeš muset najít dívku, která přijme být tvojí královnou. Nemám moc času, tak si pospěš. Pokusím se. Ahoj, Marie. Chtěla bys být mou královnou? Nikdy, jsi odporný, jdi ode mě pryč. Promiň. Hahaha, viděla jsi to? Největší smolař ve škole přišel mluvit se mnou. Je to králův syn, Marie. Kdybys byla jeho královnou, byla bys milionářka. Cože? Musím s ním hned mluvit. Ahoj, Adam. Jsi v pořádku? Ta dívka se k tobě chovala tak špatně? Ano, jsem v pořádku. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Emma. Já tě poznávám, Emma. Chceš být mou královnou? Samozřejmě. Drž se dál od mého krále, ty ošklivá věci. Jsi jen můj Adam. Nech mě na pokoj, Marie. Koho bych si měl vybrat? Počkej, ty nemáš Robuxy? Klikni na odkaz v mém profilu. Ne, kde je moje kolo? Teď tady právě bylo. Hej, tam je, ta zlodějka zaplatí. Táto, dcera sousedky vzala moje kolo. Opravdu, Emo, jsi si jistá? Ano, tati. Viděla jsem jí jet s ním před domem, jako by to bylo její. Dobře, je čas vyřešit tohle tajemství. Emo, co děláš v mém království? Vím, že si mi ukradla kolo. Kde je tvoje matka, ty malá potvoro? Moje matka? A asi hledá nějakého boháče. Proč si vzala to kolo, Eliško? Našla jsem to kolo opuštěné. Nalezené není ukradené. Miláčko, vzala jsi ho z mého domu. To je krádež. Vrať to hned, ty malá kleptomaničko. Ne, teď je moje. Dokonce jsem ji i vyčistila. Jednoho dne ti vezmu všechno, Emo. Dost, je čas zavolat Karen. Hej, sousedko, tvoje ďábelská dcera ukradla Emě kolo. Ukradla si tu ošklivou věc? Jsi potrestaná. Tady je Emma. Vezmi si zpátky tenhle odpad na kolech. Příště buď diskrétnější, Eliško. Každý like znamená o den delší trest pro ní. Páni, právě jsem se zranila. Páni, jaký zápach krve.
Necítím se moc dobře? Hej holka, jsi v pořádku? Páni, to je hodně krve. Musím se ovládnout. Jak zvláštní. Měla jsem pocit, že jsem viděla tesáky v jejich ústech, takže jsem si nakonec poranila hlavu. Promiň, že jsem tě špehovala. Tvoje jméno je Emma, že? Neboj se, postarám se o to zranění. Hotovo, teď už to bude v pořádku. Moc děkuji, Adelo. Uvidíme se zítra ve škole? Samozřejmě, kamarádko. Co si Adela myslí, že dělá? Musím to vyřešit. Hej Adelo, pojď okamžitě dovnitř. Pojď, musíš odsud rychle zmizet. Ani to je divné. Varovala jsem tě, abys s nikým nemluvila. Nastal čas ho probudit. Ahoj, drahý. Adela se zase rozhodla hrát si sídle. Taky musíš dát lekci tomu drzému člověku. Je celá Adelina rodina upíří? Ano nebo ne? Cože? Miminko? Co se tady děje, Emo? Je to holčička. Mami, můžeme si ji adoptovat? Vždycky jsem chtěla sestřičku. Jasně, ale budeš si s ní muset hrát a starat se o ní? Ruby, jsem tady. Emma. Páni, řekla jsi své první slovo. Ruby, já jsem zpátky. Segra, můžeš mi pomoct s matikou? Cokoliv budeš chtít, Ruby. Miluju tě, Emma. Ruby, tohle je tvoje pravá máma. Přišla si pro tebe. Cože? Je mi líto. Nikdy jsme ti neřekli pravdu, Ruby. Byla jsi adoptovaná. Byla jsi moc malá, aby si to uvědomila. Odpusť mi, že jsem tě opustila všechny ty roky. Prosím, nech mě tě vzít domů. Ne, chci zůstat s Emmou. Ruby, jdi se svou mámou, ale budu tě navštěvovat. Jsem doma, Ruby? Ahoj, Emmo. Ruby, ty se vrátila. Moje máma právě koupila dům přímo naproti a řekla, že k tobě můžu kdykoliv přijít. To je super, teď můžeme být zase spolu. Máš rád a svoje sourozence? Napiš to do komentářů. Jakou kamarádku bych si měla vybrat? Tohle je Eliška. Vždycky chodí ke mně domů, ale pořád říká, že se to tam rozpadá, že jsem na mizině, že moje pohovka je plná krys a říká, že když ona hraje, já musím krást Wi-Fi od souseda. Říká, že nikdy nebudu tak bohatá jako ona a že nebýt jí, byla bych vždycky sama, ale dělá si legraci z mého vzhledu a nedovolí mi hrát si s jiným kamarádem. Říká, že pokud si nevyberu ji, budu toho litovat po celý zbytek života. A pak je tu Marie, ta je také velmi bohatá a vždy mě zve, abych jedla u ní doma, přestože je bohatá. Říká mi, že si mě vybrala za svou nejlepší kamarádku a vždy se mnou dělí o své hračky, protože miluje být mou kamarádkou a nevadí jí, že jsem chudá. Když se nudíme, dokonce mi půjčí svůj mobil, abych mohla hrát Roblox. A když získám Robuxy, vždy to se mnou oslaví. Kreslí úžasné obrázky a dokonce nakreslila mého pejska. Kromě toho se jí nelíbí, když se mi lidé posmívají a chrání mě před všemi mými nepřáteli. Řekni mi, kterou z nich bych si měla vybrat za svou nejlepší kamarádku. Počkej, ty nemáš Robuxy? Klikni na odkaz v mém profilu.